O co jde? Vlastně nevím, kde mám začít, takže to řeknu tak, jak to je. Dali jsme se s Laurou dohromady. Jakože? Myslel jsem, že bys to měl vědět jako první. Aha. Tak to si mě trošku zaskočil. Promiň, já jsem jenom nechtěl, aby ses to dozvěděl od někoho jiného. Mary, to je v pohodě, tak děkuju. Asi. Já jsem to vlastně tak trošku čekal, takže... Nechtěl jsem přijít o tebe, jako o kámoše. Ne, to se neboj, Maty, teď já vím, že jsem si to s Laurou podělal sám. Tak fajn. Ale my dva... V pohodě? Jo, my jsme úplně v pohodě. Tak hlavně neudělej stejnou chybu jako já, protože ona je fakt skvělá volka. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.